taky také najetej. Tak dáme si ještě jednu. Teda půjdu do chatu, protože černá je dobrá. A nakonec hrajím teda jenom s jedním tiskem, ten druhý se odpojil. Já budu rád, jako na tom videu bude aspoň jedno zhlídnutí, protože nejsem populární, no. Trošku na TikToku teda. To vám dám odkaz na TikTok. Mě budete chtít podpořit. Já nevidím inventář. Já normálně tady nevidím svůj inventář ani hápka. No tak to jsme v prdeli. To není dobrý. Hej, kde mám inventář? Já se teď budu muset hrát bez inventu. Není normální, protože tady vidím velký špatný. Per potom. Inventář, ty vole. Podkopu ho. Vím, že to je na trapáka, ale to je jedno. Ne, musíš ho dát čokoliv. Když si ho rozkliknu, tak normálně jde vidět, ale... Ty vosku, ale já jsem to resetoval. Kdybych viděl svůj inventář, tak možná. No, tak já vám děkuju za sledování, jestli to teda někdo bude sledovat. A zatím čau.